Tohle je soutěž o $2000. Od nejlehčí až po nejtěžší. Kolik je 1 + 1? 1 + 1 je 3. Od kdy? Od téhle chvíle. Kdo to byl? Já mimozemšťan. A tak tenhle člověk vyhrál. Dobře, jsi silnější, ale mně se to nelíbí. Mám pušku. Co to je za pušku? Piu. Vždyť ta puška nic nedělá, ale ne něco dělá. Nemůžu se hýbat, jsem omráčený, furt stojím a mluvím, ale jsem omráčený.